Honzo, máte za sebou zápas s Prostějovem. Jaké jsou tvoje pocity z dnešního zápasu? Tak myslím si, že to bylo vyrovnané utkání a jsem strašně rád, že jsme ho zvládli a že máme 3 body. A utkání proti Prostějovu byl v letošní sezóně tvůj druhý zápas odchytaný za Slaví. Jak se ti chytá v první lize? Tak já jsem strašně rád, že jsem, když nemám zrovna vytížení Boleslavy, že se můžu přijet. Jsem za to hrozně vděčný, že mi to Boleslav ze Slaví umožnili a já jsem rád za každý zápas, takže mě se chytá výborně. Já si to užívám a jsem rád za každý zápas, který si můžu připsat. A za tvá záda se dostal pouze jeden puk. Co ti nejvíce pomohlo? Tak na začátku zápasu jsem tam měl docela dost práce, takže jsem se dostal do zápasu a k tomu, aby byl člověk úspěšný, je trochu potřeba štěstí někdy a myslím si, že dneska stálo na naší straně a proto asi jenom ten jeden gol. V rozmezí celých 60 minut si předváděl řadu důležitých zákroků. Který z nich byl podle tebe nejobtížnější? Nejobtížnější asi v první třetině ta situace 2-1, jak to tam dával tomu pravákovi na jedničku, tak to byl asi nejobtížnější zákrok, ale když se člověk podívá na ten zápas jako celek, tak každý zákrok je důležitý. Nikdo neví, jak by se ten zápas dál vyvíjel, takže každý zákrok je důležitý a proto je důležitý zůstat soustředěný z celých 60 minut. Nechytáš tady až tak často, ale i tak, jak si myslíš, že pomůže dnešní výhra týmu? Tak já doufám, že to kluky nakopne a začnou sbírat body, protože ta tabulka je vyrovnaná. A přeju jim jenom, aby na to navázali hnedka v dalším zápase a ať už se mnou nebo beze mě, tak aby to bylo zase úspěšný.